Tak jo, já se představím. Já jsem teda Pete Lupton, jsem ředitelem Nepornu a zakladatelem. Dneska se máme podívat společně teda na vliv pornografie na partnerské vztahy. A já jsem tak udělal takovou jakoby obecnou takové shrnutí, jakým způsobem nás pornografie ovlivňuje, jakým způsobem ovlivňuje teda naše partnerské vztahy. A potom jsem tam nadhodil nějaké jakoby řešení, když teda v tom páru už to začíná působit nějaký problémy, tak co s tím. Tak. A kdybyste náhodou chtěli anonymní dotazy, tak klidně můžete. Tak. Tak. Co se týče projektu Nepornu, tak máme v podstatě dva hlavní cíle. To jenom řeknu stručně, já tam se k tomu dostanu potom zpátky ještě na konci. A první je rozšiřovat povědomí o problematice pornografie. Přece jenom se o tom v dnešní společnosti pořád mluví celkem málo. A druhý ten cíl tak je nabízet pomoc a lidem, kteří jsou na tom závislí, kteří nějakým způsobem zápasí a to nejenom třeba vysloveně závislým, ale nabízíme třeba potom i podporu a partnerkám, lidem, kteří jsou závislí, nebo třeba rodičům, když by chtěli poradit, jakým způsobem o tom mluvit s dětmi a tak dále. To je jenom tak jakoby základní představa, já ke konci řeknu víc. A teď se můžeme vrhnout asi do tématu. Já se mi to tady bude teda překl. Tady nechce jít. Tady mi to něco ruší. Tak jo, co se přitažlivosti pornografie, nebo co se statistik týče, tak tady jsem jenom dal jenom pro vaši představu, ať víte, jako kolik lidí odhadem sleduje pornografii. A jak vidíte, tak vlastně s čím mladší generace, tím vlastně více lidí sleduje pornografii. Jo, ono přece jenom tím, jak je pornografie dostupnější a dostupnější s rozšířením internetu, hlavně vysokorychlostního, tak se začaly zvedat i procenta a začalo se celkem jakoby vyrovnávat to, kolik mužů a kolik žen sleduje pornografii. S tím, že pořád, jakoby, když se podíváme ohledně frekvence, že to někdo, že to sledují častěji, tak pořád muži teda vedou. Že tak vezmeme, ale když bychom přešli do té mladé generace s tím, že tohle je výzkum, který je 6 let starý. Jo, to znamená, když bychom si to trošku jako dali, jak rychle ta doba dopředu a podívali se na mladou generaci, tak tam se odhaduje, že vlastně až přes 90% teenagerů ve věku 13 až 17 let tak sleduje porno alespoň jednou měsíčně. A dokonce se ukazuje, že i ta frekvence, jakoby ženy muži se začíná trošku vyrovnávat. Dokonce Pornhub, když vydává statistiky každý rok, tak teďka poslední, co vydával za minulý rok, tak 35% všech návštěvníků Pornhubu tak byly ženy. Jo? Což něco jakoby vypovídá. A první setkání s pornografií tak je ve věku 11 let, čili 5. třída základní školy. Jo? Což vlastně i vede k tomu, že v tomhle období je ten mozek poměrně formovatelný. A tím pádem se snáž vytváří různé závislosti nebo kompulzivní jednání. Jo? A u té pornografie tím, jak je to silný impuls pro lidský mozek, tak tím víc to na ty děti působí a snáž si vybudují závislost. Co je na tom přitažlivého je, že to nabízí anonymní svět fantazií s v podstatě okamžitým uspokojením. To je vlastně ten zásadní problém. A já dneska to budu zaměřovat teda hlavně jakoby na páry. A vlastně v rámci párů, nebo i když vlastně je někdo single, tak si třeba ani nehledá vlastně žádný vztah, protože má potřebu, že to třeba nepotřebuje. Jo, protože může to být v tom, že já uniknu z té reality do toho svého virtuálního světa. Teďka vlastně výzkum Filipa Zimbarda v knížce Odpojený muž tak krásně ukazuje, že chlapi dávají prostě přednost pornografii před partnerským vztahem, protože prostě je to méně práce, co si budeme povídat. Vztahy jsou náročné. A ta pornografie nabízí teda instantní uspokojení, já se nemusím nějakým způsobem snažit, můžu si tam vybrat to, co se mi prostě zrovna líbí, nebo to, na co mám zrovna chuť. A nabízí to poměrně rychlé vzrušení a rychlé uspokojení. Zároveň vlastně, když už teda jsou dva ve vztahu, tak to může být právě řešení nějaké nespokojenosti. Jo, to, že prostě partnerka třeba má menší sexuální drive než muž, tak prostě chlap si to vynahrazuje tím, že sleduje porno.
Jo? Nebo zase žena sleduje porno, většinou nejčastější případy jsou hlavně kvůli tomu, že prostě partner ji nedokáže uspokojit. Jo, takže ona si to vynahradí tím, že si pustí porno a u něj se uspokojí snáš, protože prostě ty podněty jsou mnohem silnější. Na druhou stranu potom, když už člověk do toho trošku jako pronikne a hlavně u té mladé generace se ukazuje, že to tak potom začíná fungovat, tak pro spoustu lidí, hlavně když už si vybudují tu závislost nebo nějaký návyk, tak je to řešení nějakých problémů, jako jsou úzkosti, deprese, osamělost, nuda, nespokojenost, konflikty a tak dále. Prostě nějaké, řekněme, negativní emocionální stavy, do kterých se dostanou. A teďka vlastně... Místo toho, aby je řešili nějak konstruktivně, jako nudím se, no tak si půjdu zahrát s kamarádama, půjdu si zahrát fotbal nebo něco. Tak místo tohohle z toho, tak si pustím porno. Proč? Protože to porno je větší vlastně zábava pro ten mozek, nabízí mnohem větší jakoby míru uspokojení, víc stimuluje centrum odměn v mozku a tím pádem vlastně všechny ostatní aktivity připadají jako nezáživný. Jo? A dokonce, když se vezmeme třeba nudu, tak vlastně zatím stojí hlavně jakoby dopamin, který se vylučuje při sledování pornografie. A jakmile se vyloučí nadměrný množství dopaminu při pornografii, tak cokoliv jiného, i když se přitom bude vylučovat dopamin, tak v porovnání to bude třeba desetina toho, co člověk získá při sledování porna. Jo? Proto všechny ostatní aktivity začínají být záživnější a přestávají být záživné. Já sleduju víc porno a víc unikám do tohohle z toho virtuálního světa. Nebo třeba, když si vezmeme, já dávám ještě příklad osamělosti, tak osamělost funguje tak, že, nebo pornografie funguje tak, že do mozku při orgazmu se vylučuje oxytocin. A oxytocin je hormon, který přirozeně budí potřebu blízkosti. Jo, to je třeba, proč matka se dokáže navázat na dítě, jo, a tím pádem se tam vytváří nějaký materský instinkt a podobně. No a při sexu to funguje tak, že vlastně partner se navázuje na partnerku naopak a prohlubuje se tím ten jejich vztah. Jenže při sledování pornografie a masturbace o samotě, tak ten pocit blízkosti nebo potřeba blízkosti není naplněná a tím pádem vlastně člověk při dlouhodobém sledování pornografie se naopak cítí ještě osamělejší. To znamená, pokud si tím řeší, nemám teďka partnerku, cítím se osaměle, pustím si porno, tak vlastně z dlouhodobého hlediska se ten jeho pocit osamělosti bude ještě více prohlubovat, což vlastně teďka sledujeme, že končí právě mnohem ve vážnějších věcech, jako jsou právě úzkosti až depresivní stavy. Jo? A v těch extrémních případech většinou to je teda spojené s nějakými dalšími problémy v životě, tak třeba sebevražené sklony. To už jsme takové klienty třeba řešili. A co se týče dopadů pornografie, tak když se zaměříme na nějaké obecné dopady, tak je tam právě zvýšené riziko sexuálních kompulzí a závislostí. To je vlastně už to, že člověk s tím začíná teď hlavně v brzkém věku. Jo? V dnešní době, když tím děcka začínají v průměru v 11 letech, jo, a když nám píšou právě děcka, kterým je třeba 13, 14, 15 let, tak nám píšou, že začínali třeba v 10, v 9 letech. Jo, jeden kamarád tak mi dokonce říkal, že dělal krizovou intervenci ve školce, kdy si tam dítě doneslo nezabezpečený tablet od rodičů a prostě tam dětem pouštělo porno. Jo? To znamená opravdu, a čím dřív s tím to dítě začne, tím jako víc to deformuje ten jeho mozek a vytváří mu to, řekněme, cestičky v mozku právě, které potom stojí za tím, jakým způsobem bude třeba vzrušováno, co ho bude zajímat, co ho nebude zajímat a podobně. S tím, že když bychom si definovali závislost, tak tam mám nějakých 6 bodů, podle kterých se obecně definuje závislost. A závislost se obvykle definuje jako, že je problém přestat, to znamená, že nějakým způsobem potřebuju tu svoji pravidelnou dávku a nedokážu bez toho být nějakou delší dobu. Jo, já třeba lidem říkám, pokud si nejste jistý, jestli jste závislí, zkuste na měsíc přestat. Co se týče další, tak je tam potíže v jiných oblastech života a tam můžou být jako sociální fobie, a to tady můžou problémy komunikovat s opačným pohlavím, izolace do sebe až právě ty sociální fobie, ztráta zájmu o běžné aktivity, včetně školy, práce a tak dále. Nějaké ty věci už jsem zmiňoval. To znamená, začne to vytvářet problémy v jiných oblastech života. Omezení jiných aktivit právě tím, že nejsou tak zábavné, tak se stahují do sebe, ale nejenom aktivit, ale třeba i vztahu. Jo, že člověk se začne izolovat do sebe, protože má pocit, že třeba to, co dělá, tak jako
by ho ostatní úplně nepřijali, nebo to, co třeba potom už sleduje v tom pornu, jo, že je tak jako mimo, že se to jako uvědomuje, ale už nemá sílu s tím třeba přestat a podobně. To znamená, čím víc tomu propadá, tím více třeba izoluje, aby na to druzí nepřišli. Podstupování rizika. Čím silnější závislost, tím více podstupuju riziko, myšleno riziko odhalení, že mě někdo přistihne. Jo, to znamená, že za začátku se snažím skrývat co nejvíc, ale čím silnější je ta závislost, tím více já jsem ochotný udělat pro tu svoji dávku. A může to dojít do toho, že prostě děcko už to nedokáže vydržet ve škole, tak se prostě zvedne a půjde si pustit porno na záchod během hodiny. Nebo si pustí to porno i v hodině. Jo? I takové případy existují. Nebo lidi si budou pouštět porno v práci, i když vědí, že kolega nebo šéf může kdykoliv přijít a vlastně je načapat. Nebo manžel si může pustit porno, když manželka spí ve vedlejší místnosti. A nebo co si budeme povídat, když spí hnedka vedle něj. Jo? To znamená, čím větší závislost, tím víc já jsem ochotný podstoupit nějaké riziko. A zároveň je tam zvýšená tolerance, to znamená, postupně já potřebuju víc té dávky a buď to může být, že potřebuju častější dávku, to znamená, začneme, že sleduju porno jednou měsíčně, potom jednou týdně, přesuneme se třeba jednou denně, několikrát denně, několik hodin denně a podobně. Jo? Zatím největší extrém, který jsem narazil, že člověk sledoval porno 8 hodin denně. A to ani není o toho, že třeba jako u toho vyvrcholí. To vysloveně orgazmus není jakoby cílem sledování porna, protože orgazmem končí únik z reality. Jo? To znamená, pro ně potom jenom to samotné sledování nebo vyhledávání toho ideálního videa představuje vlastně ten dopaminový rush a ten náběh. A vlastně to je to, co žene tu závislost. Ne ten orgazmus sám, tím orgazmem končí ten únik z reality. Nebo ta zvýšená tolerance, kromě teda té doby, tak může být v tom, že vyhledávám silnější a silnější podněty. Jo? V dnešní době už nefunguje to, že začnu na softpornu, protože dostat se k softpornu je skoro nemožný. Jo? Musíte strávit třeba 10 až 15 minut vyhledáváním nějakého softporna, co žádný dítě neudělá. To znamená, má přístup hnedka k tomu nejtvrdšímu pornu. A vy vlastně začínáte tady na tom, no a kam se posouváte dál, no tak potom začnete vyhledávat třeba různý fetiše, které vás můžou zajímat, začnete vyhledávat různé odchylky, můžete sledovat porno, které neodpovídá vaší sexuální orientaci, což potom může vést některé lidi k tomu, že začnou pochybovat o své sexuální orientaci a může to vést k tomu, že prostě si potom pustíte i extrémnější formy jako násilného porna nebo třeba zoofilního porna, pedofilního porna. Jo, dokonce jsme řešili opravdu člověka skoro v důchodu, který mu manželka na tabletu našla pedofilní porno. Jo. A začalo se to řešit poměrně dost intenzivněji s policií. Jo, to znamená, tohle je, jakým způsobem může fungovat závislost a čím silnější závislost, tím větší má dopady na náš život. Za začátku to můžou být mírný dopady, jako to, že mám prostě problém oslovit holku. Jo? Ale postupně se ty problémy můžou prohlubovat. Co nějaké obecné, když se podíváme na sexuální život, tak celosvětově vidíme, že klesá zájem o sexuální život, prostě o pohlavní styk. Jo, protože lidé si to nahrazují pornografií. A zároveň, když už ten sexuální život mají, tak obecně páry nebo i jednotlivci, když sledují porno, tak reportují, že mají menší spokojení se svým sexuálním partnerem. Jo, protože prostě ten sexuální partner není dostatečně silný podnět pro ten mozek, aby je dostatečně jakoby uspokojil a nenabízí takové uspokojení jako ta pornografie. Jo? Proto vlastně z dlouhodobého hlediska klesá zájem o ten vztah. To znamená takové ty rady, které dneska mají dokonce některý sexuologové, jako můžete okořenit tím svůj život a podobně, jsou naprosto nesmyslné rady. Protože z dlouhodobého hlediska to tomu vztahu akorát jakoby ublíží. A třeba Lucie Krejčová v DVTV zmínila, že páry, kde oba dva sledují pornografii, zažívají vyšší míru sexuálního uspokojení než páry, kde vlastně to sleduje jenom jeden z nich. Tak to je sice pravda, ale ten výzkum, který citovala a už nedocitovala dokonce, tak zmiňuje, že páry, kde porno nesleduje ani jeden z nich, tak zažívají ještě větší míru sexuálního uspokojení
a hlavně nemají žádné sexuální dysfunkce oproti párům, kde to sleduje a kde to sledují oba. Tohle to byla Lucie Krejčová v rozhovoru pro DVTV, myslím, že 2019. Sexuoložka. Jo. A zároveň vlastně tam dochází k objektivizaci lidí, jo? Že vlastně my si oddělíme ten sexuální styk od toho vztahu. Jo? Že nám začneme lidi vnímat prostě jako sexuální objekty našeho vlastního uspokojení, to je jedna věc. Může tam být typizovaná představa ženy jako pornohvězdy. Spousta chlapů třeba je schopná říct, ale já si nedovedu představit, že bych chodil s holkou, která nebude vypadat jako pornohvězda. Vzhledem k tomu, jak široký je momentálně výběr v pornu, cokoliv to teda může znamenat pro toho daného člověka, ale je to nějaký náhled, který ten člověk jako má. Ale tím to nekončí. Zároveň, jakým způsobem by se ta žena měla chovat. Jo, ten muž začne mít nějaké očekávání, jakým způsobem by ho ta žena měla třeba uspokojit, jakým způsobem by měla být sexuálně aktivní a podobně. Ženy často sledují třeba i porno, což sami říkají, proto aby se inspirovali, jakým způsobem mají svého partnera uspokojit. Jo, jakým způsobem oni se mají chovat. Ale zároveň to vytváří i nějaký jakoby obraz o ženách samotných, že vlastně že od té doby, co se rozšířovala internetová pornografie, tak až 3000x vzrostl zájem o plastiku intimních partií, protože ženy mají pocit, že tam dole nevypadají dost dobře. A stejně vlastně i tak muži jakoby, začnou jakoby tohle porovnávat s tím, co vidí v pornu. Ale samozřejmě porovnávají i sebe, jako velikost svého penisu a podobně, to, jakým způsobem mají dlouho vydržet v posteli a tak dále. To znamená, mají naprosto nereálné představy o tom, jak vypadá reálný sexuální styk. A v neposlední řadě, jak může pornografie ovlivňovat sexuální život, tak to je zvýšené riziko takzvaným pornem indukované erektilní dysfunkce. To znamená, do nedávné doby byla erektilní dysfunkce výsadou mužů nad 40. V dnešní době větší procento mladých mužů trpí erektilní dysfunkcí. Dokonce některé studie uvádí až 50% u mužů ve věku 18 až 30 let. Jo? A s tím, že nám píší třeba i 15-letý kluci, že s tím mají problém. Jo? To znamená tím, že člověk se prostě přepálí ten mozek a vlastně za erekcí a za vzrušením, obecně to znamená i porucha vzrušivosti jako u žen, tak stojí dopamin. A tím, že u pornografie se vylučuje nadměrné množství dopaminu a v podstatě to funguje tak, že to vystřelí ten dopamin a udržuje ho vysoký, tak při běžném sexu to funguje tak, že to vystřelí dopamin a ten pomalu začne klesat. Jo? No ale, a jak to dopadne, že v extrémních případech, tak tomu klukovi se nepostaví vůbec, protože prostě holka se před ním slíhne a on řekne, mě nezajímá. A nebo se vzruší, ale nedokáže udržet vlastně tu erekci do sexu a tím pádem nedokáže v podstatě dojít na penetraci, protože není schopný tu erekci udržet. Jo? A ženy mají obdobný problém, se ukazuje v některých případech a bude to podle mě častější a častější, že tam mají poruchu vzrušivosti, že se prostě nedokáží dostatečně vzrušit, aby mohli mít klasický sex. Jo, a samozřejmě u té dnešní mladé generace dětí je to mnohem větší problém, než prostě u starší generace, která na pornu nevyrůstala, protože většinou to bylo tak, že měli první reální zkušenosti sexuální mnohem dříve, než narazili na internetovou pornografii. Jo, možná viděl nějaký časopis nebo něco takového, ale to nebyl tak silný podnět ještě. Jo? To znamená, nepůsobilo to na ten jejich mozek tak silně, jako to působí na tu dnešní mladou generaci. To je sexuální život. A vlastně, když se budeme bavit o vztahy, tak obecně pornografie jsou výzkumy o tom, že klesá dlouhodobě zájem o vztahy, o dlouhodobé vztahy. A protože, jak už jsem zmínil, jo? Prostě kluci nevidí v tom jakoby potřebu do toho investovat, do těch vztahů, no a ženy tak jako už to začínají postupně taky nahrazovat. A zároveň vlastně tam hrozí zvýšené riziko nevěry, protože že jo, to, co vidím v pornu, tak v podstatě mi vytváří nějaký pornoscénář v mozku a tím pádem já si začnu jako potom někdy jako představovat, co by mohlo být jo, v tom reálném světě. A v podstatě, jakmile začnu jako fantazírovat, tak si vytvářím jako scénáře v mozku, kdy
a může to dojít na to, že si to vlastně povolím, že vlastně a proč ne. Jo? A zároveň zvýšené riziko rozpadu partnerského vztahu. Tam totiž hrozí to, že pornografie je často hlavně ze strany žen vnímána jako nevěra. Jo? A chlapi si to často jakoby neuvědomují, protože přece je to něco virtuálního, něco nereálného. Ho říkají, že v reálném světě by to nikdy neudělali. Že jo? Ale reálně oni dávají často přednost tomu pornu před tím, před tou partnerkou. Jo? A píší nám prostě zoufalé ženy, že jejich partner s nima nechce mít sex. Jo? A vlastně další problém je to, že někdy ženy tolerují, nebo jako často se říká, že ženy tolerují prostě to, že chlapi to přece dělají, chlapi se dívají na porno. Ale já myslím, že ten problém je v tom, že ženy často neví, jak moc ty chlapi to porno sledují. Jo, protože výzkumy opět ukazují, že chlapi lžou ohledně toho, jak moc to porno sledují. Jo? Takže v tomhle slova smyslu tam se ukazuje to, že nevěra je definována jedním odborníkem v podstatě jako zatajování podstatných informací o našem intimním sexuálním životě. Jo? A do toho prostě to sledování pornografie patří. Jo? Tím pádem, když žena potom objeví, bohužel zatím to je častěji jako žena, může to být i jako naopak, ale realita je ještě taková, že prostě muži sledují to porno víc, tak když to zjistí, tak je tím šokovaná, je zraněná, má pocit, že není dost hezká, nedovede si třeba vysvětlit, proč toho partnera nepřitahuje, jo, může tam docházet, jo, dochází tam právě k pocitům odcizení tím, že tam je tajnůstkaření, lži, jo, že tam je nezájem o ten intimní život a všechny tyhle ty věci. A ta žena prostě se v tom jakoby ztratí a má pocit, že ten chlap je prostě nevěrný. Jo, i když to je virtuální, tak jako v podstatě jako je to ale velmi, velmi reálný, protože on ztrácí zájem jakoby o ní. A ona si nedovede často vysvětlit, a proč dáváš teda přednost jako těm ženskám v tom pornu přede mnou. Jo? A to je prostě jednoduše to, pokud to tak partnerka vnímá, no tak to tak bohužel je. A jako často se partneři jako snaží ukecávat nebo házet vinu na ženu, no jo, ty se mnou nemáš dostatek sexu a ty se mi dostatečně nevěnuješ, nebo v extrémních případech, no ty nejsiš tak hezká jako ty holky v pornu, jo. A to jenom vytváří další jakoby odcizení a problémy v tom vztahu. To znamená, pornografie opravdu jakoby celkově ovlivňuje nás samotný, ovlivňuje naše vztahy a to vynechávám, jakým způsobem ovlivňuje celkově jakoby naší společnost. Jo, a případně právě lidi, kteří jsou zatažení do toho pornografického průmyslu a nebudu teďka ještě se rozpovídávat o tom, jaký tam je třeba propojení s obchodem s lidma, se sex traffickingem a podobně. Co s tím? První kroky ke změně, vlastně pokud je v tom vztahu nějaký problém, pokud opravdu ten vztah nějakým způsobem nefunguje, nebo pokud třeba chlap nebo ženská ještě nemají prostě nějaký vztah a chtějí si ho vybudovat, tak je potřeba s tímhle s tím něco dělat. Pokud už ten vztah mají, tak je to v podstatě o tom páru, jakým způsobem se k tomu postaví. Pokud je to jednotlivec, tak my třeba často doporučujeme, hele, zkuste si vyřešit ten problém dřív, než jako nějaký vztah jako začnete, protože to pro vás potom bude jednodušší. A je tam určitě přiznat si, že mám problém a pochopit, jakým způsobem mě pornografie ovlivňuje. To znamená nějaký jakoby základy. Jo, hele, mám problém, prostě přiznám si to, nebudu se vymlouvat jako na to, že za to může kdokoliv jiný nebo cokoliv, prostě mám problém a je potřeba s tím něco dělat, začnu si o tom vyhledávat informace. Jo, samozřejmě můžete se podívat na naše stránky nepornu.cz, tam je těch informací celá řada. Další. Najít dostatečné důvody ke změně nebo najít prostě motivaci ke změně. Jo, protože ne každý tu motivaci najde. Jo, pro spoustu lidí je to právě třeba, když nemají ten vztah, tak si řeknou, no tak vlastně já teďka nemám tu motivaci se měnit a až si najdu partnerku, tak vlastně s tím pornem přestanu, což je jeden z největších mýtů. Jo, protože vlastně závislost funguje úplně na jiný úrovni, než potom ten samotný vztah, sex a vztah. Jo. To znamená, v tomhle tom slova smyslu je potřeba, i když jsem single, tak najít dostatečný důvod, hele, já chci mít jednou zdravý vztah a proto teďka přestanu s pornem.
když jsem ve vztahu, tak prostě hledat tu motivaci v tom, že hele, já prostě chci v tom vztahu zůstat. Jo? A nechci třeba partnera ztratit. A postavit se strachu ze života bez porna. Jo, ono to možná zní divně, ale spousta lidí opravdu si nedovede představit, že by najednou bez toho porna byli. A to je paralyzuje, nebo tam začnou mít nejrůznější právě ty myšlenky, jako to by mě zajímalo, co je teďka novýho v tom pornu. Jo? A v podstatě skrz tohle oni se postupně potom k tomu pornu vracejí. Takže já třeba často největší problém u klientů, se kterými pracujeme, tak je právě to, že oni jako chtějí s tím pornem přestat, ale vlastně nechtějí. Takže nějaká jejich vnitřní část tak se toho drží a bojí se toho vzdát, jaký to bude bez toho. Jo? Což většinou potom vede k nějaký jako spirále závislosti a jenom vlastně se tím jakoby trápej. Znamená, my často jako pracujeme hlavně na té motivaci, aby tohle, nebo na tom strachu, aby to dokázali překonat. A v neposlední řadě tak převzít odpovědnost a začít proces abstinence. My tomu říkáme restart mozku. Jo? Ten restart mozku pro vaši představu tak není jednoduchý. A někdo dokonce říká, že závislost na pornografii je mnohem horší než závislost na drogách, protože prostě u závislosti na droze tak jednoduše odejmete látku a vaše tělo se detoxifikuje, vy chvíli vydržíte, což může zabrat pár dní, jo, a jste v pohodě. U té pornografie ty obrázky se vám prostě zapíší do mozku a jen tak je z toho nedostanete. No a třeba častý potom problém je, že i to, že lidi sice třeba se nepodívají na to porno, ale masturbují a u toho si vzpomínají na ty scény, které v tom pornu viděli. Což akorát prodlužuje vlastně celý ten proces toho restartu. S tím, že se říká, že minimální doba restartu, nebo říkalo se, že byla 90 dní, teďka vlastně podle neurovědců, tak tam se bavíme o neuroplasticitě mozku, kdy vlastně mozek má schopnost sám sebe opravit, ale ukazuje se, že aby se začaly opravovat ty nervové zakončení, tak je na to potřeba minimálně 6 měsíců. Jo? A to znamená, bavíme se tam většinou o procesu 6 až 12 měsíců na to, aby si člověk prošel úspěšně restartem mozku. No a je to teda jako u alkoholiků, že když vylečený alkoholik už se nesmí v životě napít, tak to je to samý, že když třeba po 5 letech abstinence znova podívá, tak tomu propadne znova? Aha. Já si myslím, že tohle je častá miskoncepce, která podle mě neplatí ani u alkoholiku. A to je totiž přežitek dřívější doby, kde se tohle jako vnímalo, že jednou závislý, navždy závislý, my tohle třeba nezastáváme vůbec, protože těm lidem samotným to bere vůbec jako naději do života, že budou moct žít normální život. Ale, abych to jakoby vysvětlil, tam je potřeba vlastně si definovat, proč vlastně já chci žít bez toho porna, případně bez toho alkoholu. A vlastně, když si člověk jako tím vlastně projde, tak on se k tomu nechce vracet. To je přirozeně, že já se k tomu nechci jakoby vracet. A my třeba říkáme, že během toho restartu mozku ty lidi musí zapracovat na některých oblastech jakoby života. Jo, že samozřejmě, my můžeme udělat takový to, čemu se říká cold turkey, že vysadím to porno ze dne na den a prostě zatnu zuby a fakt se jako nepodívám hrozně dlouho. Což často vidíme i u alkoholiků. Ty relapsy často právě dochází, nebo k těm relapsům dochází potom hlavně kvůli tomu, že si nespracují právě ty spouštěče, který je potom vedou zpátky v podstatě do té spirály závislosti. Jo, že si nespracují to, jakým způsobem reagovat na stres, jakým způsobem reagovat na negativní věci. Že unikají z té reality a když ty věci opravdu se stíží zase v životě, tak najdou prostě si tu útěchu v tom alkoholu, v té pornografii. Jo? Ale vlastně, jak to vnímám já, že když si člověk zpracuje tyhle ty věci, tak sníží riziko, že vlastně se k té závislosti vrací a dokonce si vybuduje, podle některých výzkumů to tak vypadá, odolnost vůči novým závislostem v podstatě. Protože ví, jak s těma negativníma věcma v životě pracovat zdravě. A to je velmi zásadní. V mozku tam vlastně zahrnuje ten proces třeba zamezit přístup k pornu. Je jednoduchá věc, jako prostě zamezit přístup k alkoholu, zamezit přístup k pornu. Jednoduše. A měla by tam být nějaká vykazatelnost.
Jo, to, že prostě mám někoho, s kým o tom svým problému mluvím a komu jsem třeba vykazatelný ze svého chování, jakým způsobem já jednám třeba na internetu, jak se chovám na internetu. Jo. A myslím, že tohle se spousta lidí podceňuje a spousta závislých má pocit, hele, já si to potřebuji vyřešit sám, nechci, aby o tom nikdo věděl. Jo. Ale to, ta anonymita a vlastně internetová pornografie tohle šíleně podporuje, tak je jeden ze zásadních problémů, proč lidi často si tu závislost řeší hodně dlouho, že vlastně nejsou ochotní víc té anonymity a někomu se s tím svěřit a být vykazatelný to, jakým způsobem já třeba ten internet používám. Jo. A vlastně k tomu zamezení přístupu k pornu je výborný nástroj, který já doporučuji, jmenuje se Covenant Eyes. A stojí teda asi 350 Kč měsíčně, ale prostě utrácíme za Netflix a jiný blbosti, který stojí v podstatě stejně, to znamená, investovat se tady do toho vyplatí, s tím, že Covenant Eyes tak jednak blokuje pornografii, ale nabízí právě i screen accountability, to znamená, že ono to sleduje vaši obrazovku, snímá ji a potom to posílá rozmazané snímky někomu, koho vy si nastavíte. A vám to pomáhá v tom vystupovat z té anonymity, jo, že to prostě si tam nastaví třeba tady Davida, že jo, a ono mu to pošle, že jo, snímek vaší obrazovky a ty jo, na co ses to koukal, jo, zavolá hnedka, jo, a ale to, jako možná si někdo řekne, to je šílený, jako něco takovýhleho, ale v konečném důsledku ten život vlastně v tom otevřeným, upřímným životě, jo, to, že já nemusím skrývat to, co já dělám na internetu, tak je naopak super. Jo? A myslím si, že to, že když je někdo závislý, tak má problémy s tím se sám motivovat nebo mít tam tu silnou vůli, aby se prostě nepodíval. A to, že někdo další o tom ví a někdo další vidí, co já na tom internetu dělám, pomáhá vlastně vystupovat z té anonymity a pomáhá vlastně mě držet se od toho porna dál. No a ta vykazatelnost je v tom nesmírně důležitá. Jo, a třeba potom ještě jako říkám, ono vykazatelnost je takový jako fancy slovíčko, zní to hrozně znašeně a podobně. Já potom často říkám, hele, je potřeba budovat přátelské vztahy. Přátelské vztahy, hluboký v tom slova smyslu, že mám člověka, který o mě ví všechno, já mu můžu všechno říct, neodsuzuje mě a můžeme tyhle věci řešit. To znamená, já často říkám, hele, je to v podstatě o budování hlubokých přátelství. Jo? A v tomhle tom říkám, že třeba minimální tady na to je nastavit si, že aspoň jednou za dva týdny, ideálně třeba každý týden, si vyhradím třeba hodinku na to, že si sedneme s tím vlastním kamarádem a budeme si povídat, hele, prostě jak se ti daří, máš teďka s něčím problém. A budeme si pokládat takové ty těžké otázky, které si normálně nepokládáme. A s kamarádama se samozřejmě můžeme potkávat častěji, zbavit se prostě toho, že půjdeme na bowling, na pivko a všechny tyhle věci. Ale vyhradit si jednou třeba týdně nebo minimálně jednou za dva týdny, prostě hodinku na to, si položíme, jak se ti daří. Jo? A to myslím si, že může neskutečně pomoci, protože v dnešní době žijeme neskutečně izolovaně, v anonymitě, nikdo o nás vlastně nic neví a zažíváme generaci, která se cítí neskutečně osaměle, byť má tisíce přátel na Facebooku, Instagramu a TikToku a já nevím na čem všem, a přesto se cítí osaměle, protože nemají právě tohle. To znamená, to je další věc, která potom je často vede k nějakým závislostem. A v rámci toho tak tam učíme třeba změně pozornosti, jo, že nestačí prostě, dostal jsem chuť na porno, tak prostě teďka půjdu radši něco dělat, ale vlastně na to pořád myslím. Tak vlastně my doporučujeme, máme takový trik, jak obelhat ten mozek, přiznat si to nahlas, že když to řeknete nahlas, tak se aktivuje mozek trošku jinak a říct si prostě, hele, dostal jsem chuť na porno, samozřejmě nemusí to slyšet všichni okolo, ale prostě říct si to tak, jako dostal jsem chuť na porno, odmítnout to nahlas, nechci se dívat na porno, protože mít tam nějakou jednoduchou frázi, zdůvodnění, takový tu silnou motivaci, proč se na to nechci dívat. Nechci se dívat na porno, protože miluji svoji partnerku třeba, jo, nebo něco. A potom změnit tu pozornost, jo? Jít si zaběhat, jít se projít, jít si udělat kafe, jít třeba zavolat kamarádovi a jen tak se pobavit prostě o věcech. A nebo já potom hlavně mladěchům doporučuji zavolat babičce, protože to člověk přijde na rychle na jiný myšlenky. A říká, že to funguje.
Potom odhalit spouštěče a naučit se s nima zpracovat. Jo, to znamená, co odstartuje to, že já prostě chci se pustit to porno, budovat zdravý návyky, budovat zdravý vztahy a budovat zdravý pohled na sex a na vztahy. Jo, tohle je prostě nějaký proces, který my to, ty lidi provázíme, protože jo, oni se izolují, to znamená ztrácí vztahy třeba, zároveň vlastně opouští třeba nějaké svoje koníčky. Jo, nám potom píší jako lidi, kdy vlastně jim je 35, nemají žádný vztah, nikdy třeba žádný vztah ani neměli, nemají žádný přátelé pořádně, zároveň nemají žádné koníčky, neví, co je vlastně pořádně baví, protože prostě tráví hlavně čas u pornografie. A do toho prostě ta pornografie překrucuje ten náš pohled na ty vztahy, jak jsem zmiňoval, a na sex. A to znamená, my si musíme vlastně vybudovat nějaký zdravý pohled a k němu začít směřovat. Jo? Neříkám to, že vždycky jako to bude to, ale k němu začneme směřovat. Tohle bych v životě chtěl. Když vlastně jsme v páru, tak vlastně je to náš společný problém, který řešíme. A tam je hrozně důležitá zdravá a láskyplná komunikace. A vlastně je potřeba tam podpora, hlavně teda já budu mluvit asi o partnerce, aby prostě partnerka dokázala toho partnera jako podpořit na té cestě závislosti, když jim chce něco dělat. A ideálně, aby ho moc neodsuzovala, aby se ho snažila podporovat, i když prostě tam ty relapsy a pády budou, aby se naučili oba dva komunikovat hlavně výroky nebo já sdělení. To znamená, mně se nelíbí, když sleduješ porno, a ne, ty jsi hrozný, když sleduješ porno a podobně. Jo. A prostě učit se základy zdravé komunikace, s čímž někdy může pomoct i nějaký odborník. Upřímně řečeno, často to potom párům doporučujeme. Budování důvěry pomocí hranic. Já myslím si, že důvěra je vždycky zraněná, když právě jsou překročené hranice a důvěra se snadno ztrácí, těžko buduje. A je potřeba si nastavit tam nějaké zdravé hranice. Ať už fyzické, jo, že prostě třeba partnerka řekne, hele, teďka nebudem nějakou chvíli mít sex, protože prostě já nedokážu. Jo, prostě klidně jako si nastavit i v tomhle tom hranice, anebo prostě za jakých okolností. Někdy prostě, když ten partner je fakt hrozný, tak jako říct, hele, tak se odstěhuj. Já vysloveně nastavit tam až takovýhle, jakoby to, dokud prostě ty to nezačneš třeba brát vážně, teďka myšleno, jo, jakože ten partner na to kašle, nastavit prostě, hele, tak jako pokud to nezačneš brát vážně, já s tebou nechci bejt. Jo. A emocionální, prostě jakým způsobem mluvit o tom, jakým způsobem já se cítím, nastavit si to, za jakých okolností my spolu můžeme mluvit, a kdy si budeme jako se bavit o tom, jakým způsobem třeba teďka věci prožíváme, jo, a tak dále. A i tu vykazatelnost. Jo. Já si nemyslím, že třeba partnerka by měla být vykazatelnostním partnerem, jo, že partnerka by měla jako vidět každý krok mýho jako procesu abstinence. Měla by vědět, že to řeším, na tom stojím, ale není to, že bude vědět jako o každém mým pádu a podobně. Ale musí vědět, že to řeším. Že mám vykazatelnostního partnera, že se s ním scházím, že mám prostě vykazatelnostní software, třeba ten Covenant Eyes a podobně. Jo? A často potom jako žena, máme i online kurz pro partnerky, jejichž partner je teda závislý. A tam třeba jim jako říkáme, nevěřte jeho slovům, věřte jeho činům. Jo, prostě ten partner, jako ta důvěra není jenom o tom, že já něco slíbím, ale potom dělám úplný kraviny. Ta důvěra se buduje tím, že ta partnerka vidí, že ten chlap se snaží a že něco dělá, že dělá nějaký kroky ke změně. A součástí toho samozřejmě potom může být i, že půjdou třeba na párovou terapii a podobně. Jo, že vlastně mu to není jedno. A tam samozřejmě potom i nějaký zdravý postoj k sexu, samozřejmě i k pornu. Jo, ideální je, že partnerka jako pokud by partnerka měla, no tak jako občas se taky podívám vlastně, jo, tak to tomu partneru v tom procesu moc nepomůže. Zároveň moc nepomůže, když potom se snaží právě mu v sexu nahrazovat vlastně to, co viděl v tom pornu, nebo si dokonce hraje na nějakou pornoherečku a podobně. To tomu vůbec jako nepomáhá. To znamená i společně nějakým způsobem pracovat na tom zdravém vztahu a na zdravém sexuálním intimním životě. To je poměrně jednoduché.
A vlastně ono to celé vede k tomu, že je to o komunikaci. Jo, že opravdu se spolu učí nově třeba komunikovat, řešit problémy a to je v tom vztahu v konečném důsledku může posunout ještě dál, než kdy byly a ten jejich vztah nakonec může být ještě silnější. Samozřejmě to období bude trvat nějakou dobu, může to být dokonce dlouhodobu, třeba několik let, ale když si tím projdou ty partneři, tak nakonec ten jejich vztah může být ještě silnější, než na začátku byl. Zároveň bych vás chtěl povzbudit k tomu, pokud si tohle řešíte, nebuďte na to sami. Jo? Pokud máte přátelé, zkuste do toho citlivým způsobem vnést nějakého kamaráda, kterému nebo kamarádku, kterým důvěřujete. Jo? Samozřejmě by to neměl být takovej ten, jako pojďme pomlouvat teďka, co dělá ten můj, nebo co dělá ta moje a podobně. Prostě je to o tom, snažíme se najít někoho, kdo nás na té cestě podpoří, že budeme mít třeba nějaký manželský pár, jo, se kterým se budeme scházet a který nás bude v podstatě trošku jako provázet celým tady tím procesem. Může to být i někdy jakoby rodina, v tom to může se hrát poměrně důležitou roli a to samozřejmě potom hlavně v případě, když třeba jako, to jsou ty děti, které jsou závislí nebo takhle. Existují semináře pro páry, třeba že jo, tady v Praze a obecně po celé republice se dělají manželské večery. Jo, to myslím si, že jsou výborný semináře, který dělají manželé Gittnerovi a ty bych třeba jakoby potom doporučil párům i na to, jakým způsobem zlepšit právě třeba tu komunikaci mezi sebou. Ale nebát se i odborný pomoci, jak jsem zmiňoval, třeba nějakou párovou terapii. Jo, často tohle vidím, že může být zásadní v tom procesu obnovy, jo, aby ten vztah se posunul dál, protože se můžou dostat do bodu, kdy spolu prostě je tam hrozně moc emocí a nemusí zvládat spolu komunikovat úplně ideálním způsobem. A ten terapeut jim v tomhle tom může pomoci, jak se v tomhle tom posunout dál. A v neposlední řadě, tak samozřejmě v rámci Nepornu, tak nabízíme e-coaching. To je to e-mailový coaching, kdy vlastně někoho doprovázíme pomocí e-mailu, vyměňujeme si e-maily a snažíme se ho provázet celým tím procesem abstinence a případně partnerku teda podporovat tím, co jakoby může ona udělat, jakým způsobem se ona může vypořádat s nějakýma pocitama zrady, jo, a podobně. Což vlastně, jak jsem zmínil, tak ten e-coaching, co my nabízíme, tak je úplně zdarma. Jo, to znamená, když nám napíšete, my vám přiřadíme e-coache zdarma a s ním si začnete dopisovat. Teďka pracujeme na setkání anonymních pornoholiků, což jsou místní podpůrné skupiny v podstatě. A teďka funguje zatím jedna v Olomouci a jedna je online a na Zoomu. Ale máme konečně od ledna novýho koordinátora a tak doufáme, že se to postupně bude rozšiřovat ze začátku asi hlavně do velkých měst, jako je Praha, Brno a podobně, ale chceme to rozšiřovat po celé republice. Máme online kurzy, které jsou úplně zdarma, obecný o pornografii, pro rodiče, pro ženy, jejichž partner je závislý, pro patrony, což jsou právě nějaký ty kamarádi, který můžou doprovázet, pro vedoucí případně skupin v církvi, anebo minulý rok jsme vydali takový nejkomplexnější kurz 30 dní bez porna, což je vlastně 30-denní zastavení, který provede zásadníma bodama té abstinence, a což ten člověk může třeba potom probírat i s tím svým kamarádem a v rámci nějaký té vykazatelnosti a podobně. A jenom pro vaši představu, tak v minulém roce se nám třeba ozvalo 615 klientů s žádostí o pomoc a každý rok to prostě narůstá postupně, jo? To znamená, opravdu nemusíte se stydět, všechno je anonymní, nikam informace nedáváme ven a snažíme se pomáhat prostě. Na závěr tak zmíním jenom nějaký knížky, které bych určitě doporučil. Výborná je třeba Mýty o pornu od Matta Freda, tu jsme vydávali my v roce 2019. A teďka budeme nově i v Nepornu vytvářet e-shop, takže bude potom dostupná i přes nás náš e-shop. A jinak doporučím od Zimbarda knížku Odpojený muž, už jsem ji zmínil, nebo od Lázra a Erla V zajetí pornografie, Lambert konečně volný, to je hlavně pro křesťany teda knížka, anebo Gary Wilson, Your Brain on Porn. Co se stránek týče, tak samozřejmě koukněte na nepornu.cz, to jsou naše stránky. Tam najdete životní příběhy
lidí, kteří si prošli závislostí, najdete tam statistiky, najdete tam články o této problematice, třeba i specifické kategorie pro páry, najdete tam online kurzy, prostě všechno komplexně, jo, i odkazy třeba na naše sociální sítě a tak dále. Covenant Eyes, tak to je vlastně odkaz na ten program blokovací, který doporučuju, a potom nějaké další stránky, které jsou teda už v angličtině. A úplně na závěr, ať ukončíme tuhle část, potom se přesuneme na nějaké dotazy, tak je nějaké potřeby. V rámci projektu neustále scháníme nové kouče. Jo? Ty koučové, kterými máme, tak jsou dobrovolníci. Nejsou to žádní odborníci, my si je ale zaškolíme a neustále je vzděláváme, doprovázíme. Máme tam i odborné supervize, máme tam metodiky pro kouče. Jo. Ani to nezabere tolik času, že vlastně, když potom ten člověk začne koučovat, trošku se do toho dostane, tak v podstatě mu to zabere chvíli. My tam máme nějaký závazek, který bychom očekávali asi hodinu až 3 týdny, ale je to o tom, že vlastně si to člověk může rozložit tím, že to je po e-mailu, tak může prostě si říct, hele, tak já nevím, třeba pondělí, středa, pátek budu odpovídat tyhle časy, jo, a nezabere to mu to tolik. Životní příběhy, pokud si někdo prošel závislostí na pornografii, tak může sepsat životní příběh a my ho dáme na naše stránky anonymně, s tím, že tohle je nejčtenější sekce na našem webu. Lidi, když nám potom píší o pomoc, tak nejčastěji spíší, hele, přečet jsem si tenhle ten článek, oslovilo mě to, stotožnil jsem se s tím, proto jsem se rozhodl napsat. Finanční podpora, rosteme jako neziskovka. A v projekt funguje od roku 2018 a od roku 2020 jsme jako neziskovka a zase máme tam prostě nějaké potřeby, to znamená, kdybyste nás chtěli podpořit, ať už jednorázově nebo pravidelně, tak budeme vděční. A v neposlední řadě je to nejjednodušší, co můžete udělat, sdílejte to s druhými. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu, na YouTube, lajkujte to a když to vlastně lajknete a případně přesdílíte, tak se to, ta informace, že existuje nabídka pomoci, může dostat někomu, kdo se nám ozve. Vy se o tom sice nedozvíte, ale vlastně mu pomůžete. Jo? To znamená, k tomuhle tomu bych vás chtěl povzbudit. A kdybych byl konkrétní, tak co se koučů týče, tak teďka scháníme hlavně chlapy. Ženy se klidně můžou zapojit taky, ale primárně máme nedostatek chlapů teďka. A co se finanční podpory týče, v tom jsme transparentní, tak teď se snažíme zvýšit pravidelné dary asi o 7 000 Kč měsíčně, čím se dostaneme na nějaký 450 000 za rok. A to znamená, kdybyste třeba chtěli měsíčně posílat 100, 200, tak tím nám pomůžete snížit těch 7 000. A nebo teďka nám zbývá ještě na pokrytí rozpočtu na tenhle rok vybrat asi 250 000. Ale zároveň ještě zmíním, že teďka překládáme knížku Good Pictures, Bad Pictures, což je knížka, která je zaměřena pro rodiče s dětma. Budou to 2 knížky, jedna je pro děti ve věku 3 až 6 let a druhá ve věku 7 až 11 let. Jsou to knížky, které pomáhají poměrně jednoduchým, nenásilným způsobem rodičům otevřít tohle téma s dětmi a tím pádem vlastně jim pomáhají v rámci nějaké prevence, aby nemuseli upadnout do nějaké závislosti na pornografii a jakým způsobem jednat, když teda na tu pornografii už narazí, protože otázka není, jestli na ní narazí, ale kdy na ní narazí a čím víc budou připraveni, tím lípe. To znamená, kdybyste chtěli podpořit tohle z toho a zajistit si případně to, že vám potom přijde výtisk hnedka, jak to vydáme, což počítám, že by mohlo být nejpozději v červnu, tak vlastně nás můžete ještě takhle podpořit.